Otče náš, jen jsi na nebesích, posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuved nás pokušení, ale zbav nás od zlého. Modleme se. Bože, Tobě má původ každé pravé společenství. Požehnej všem, které spojuje toto znamení, aby byli nositeli jednoty, vzájemné pomoci a pokoje, ať jejich práce a snahy upevňují ty hodnoty, které jsou ve shodě s Tvou vůli. Skrze Krista našeho Pána. Pán s vámi. Požehnej vás všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Zůstavejte v pokoji. No a nyní bych chtěl požádat inženýra Tomáše Bartoně, aby našim členům předal vyznamenání za obětavou práci za 10 let, za 20 let, za 30 let, za 40 a za 50 let. Jmenované bych chtěl požádat, aby se trošičku vystoupili z řady a bylo jim vyznamenání předáno. Může i pan starosta obce se toho zúčastnit.